Zdravím, já jsem Urakar a vítám vás u dalšího dílu ze série Armies of Exigo. Dneska nás čeká 7. úroveň Mrtvá blata. Jedná se o chodící úroveň, není tam žádná stavba, takže možná bude o něco kratší. I když nevím, možná taky ne, úplně si to nepamatuji. Každopádně už to asi nebudu dále prodlužovat a vrhneme se na to. Tak, mise 7, Mrtvá blata. O několik hodin později Dunhelm a jeho lidé čelí Greylinským platům. This place breathes death, Captain. It is suffocating. Yes, my lord, that it is. Let us hope our gnome guide is as good as his word. I do not wish to linger in this place. Tak, to máme naši armádu, vypadá to, že to máme relativně dost, ale ono ve skutečnosti je toho docela dost málo. Ono, tady ty chodící úrovně jsou asi nejtěžší, má jako třeba tu minulou, tak tam prostě si můžete udělat hromadu jednotek a pak to rushnout a prostě přejedete. V takhle úrovni prostě máte dané, kolik toho máte. A musíte s tím nějak zvládnout zahrát. Na druhou stranu zase nezáleží vyloženě na tom, jakou sami jste schopni udělat pozici. Máte prostě předem dané prostředky a víte, že s tím to prostě musí vyhrát, že jste neudělali žádnou chybu. Co se týče stavby nebo výroby sestavení armády a tak. Naším úkolem je převez Dunhelma přes bažiny. A jenom, že musí přežít. Tak to možná bude nějaké vedlejší úkoly v průběhu. Oh. Pirát, takže jsme našli piráty. Tak zkusíme se přesně promlátit. Já pošlu prvního Dunhelma. Připrav, jak má nejvíc života, tak... Oh, takhle. Tebe ještě nějaký dialog. Mezi Dunhelmem a tím velitelem těch pirátů. A passage tax for using my road. Captain, this dog needs taming. Kill them. I will face any foe. Tak, já jsem to samozřejmě poslal, že to Dunhelma, protože má nevíc života, tak aby on skytal ten damage. A neumřeli mi zbytečně ty vojáci, doufám, že to bude někde nějaké léčení. Ale možná jsem se nechal zranit zbytečně moc hned na začátku. Teď na ně budu muset být opatrnější, ale uvidíme. Stejně jeden šermíř dostal hodně damage. Tady to jsou speciální tábory žoldáků, kde vy si můžete najmout nějakého speciálního vojáka. Já si tady rád najímám toho hraničáře. To je takový silnější lučišník, který se umí zneviditelnit. Dále je tam trpaslík, který je silný na blízko, má nějakou palici nebo sekiru. A mák odpadlík. Což je trošku jiná verze toho normálního čaroděje. Normální čaroděj má dekrety. Tato má takové blesky, které se zacílují na jeden cíl, myslím, že nejsou plošné. Není úplně špatný, ale je docela pomalý a je docela zranitelný, takže... Já si tady nechám tohle šermíře, on by stejně někdo umřel a já si tady můžu potom postupně tak doverbovat nějaké další vojáky, když budu mít suroviny. Teď mi tady došlo, že tudy asi je správná cesta dál. Což tedy jako je samozřejmě dobře, ale já se tady zneviditelním toho hraničáře, možná se to udělal moc brzo, a to je jedno. A zkusím si prozkoumat ještě tu druhou stranu, tady by mohly být nějaké schované truhly nebo něco. Což v takovéhle úrovni na těžkou obtížnost vám určitě hodí, najít všechny ty skryté věci. A teď to vypadá, že by to mohlo být průchozí, ale asi není. Tady možná. No. Tak asi tady nic není, no. Jsem až přehnaně moc všímavý. Všímám si věcí, které tam nejsou. Ale já se samozřejmě snažím vám nějak tady ukázat všechny různé typy a fígly, co jdou, nebo o kterých já vím. A právě vím, že občas v nějakých tady těch úrovních jsou takhle schované nějaké věci, takže... Jsem si to chtěl ještě pojistit.
Jo, tady zrovna, to je ono. Tady vidím, že je doplnění života, léčí lektvar plus 100. Funguje podle mě na jeden cíl. Jo, takže si vylečím do Dunhelma. Teď bohužel vidím, že Dunhelm nemá koně, takže má skoro polovinu HPček jenom. Což je nepříjemné, ale pořád je výrazně výdržnější než všichni ty šermíři. Tak, to jsou barangové. To je jako ale nějaká ještěrovitá humanoidní bytost žijící v těch močálech. Nejsou nějak extra výkonní, aspoň tihle. Tak, truhla. Oni žoldnéři jsou bohužel dost drazí. Jsou 400 zlata a 200 diamantů, to než někde najdou, bude chvíli trvat asi ještě. A oni tam v průběhu budou ještě asi nějaké další kempy. Ono v každém tom kempu můžete vždycky najmout jenom jednoho od každého. Ale když si třeba to suroviny uschovám do dalšího kempu, tak potom můžu mít třeba na konci tři ty lučišníky, kdy potká třeba tři kempy. Ale asi to možná zkombinuji. Když to čaroděj asi dělat nebudu. Protože říkám, on je hodně zranitelný. Ten mi elf říká, že severní cesta je nebezpečná. Že by doporučoval zvolit jinou cestu. Já poprvé řečeno nevím, co tam přesně je. Ale tak budeme se řídit jeho pokyny a půjdeme na jich. Nebo spíš na východ tedy. Tady jsem našel válečníka, který zabil trola. Sir Dunhelm, commander of the Margoth garrison. Do you live hereabouts? I do. My clan has hunted trolls here for centuries. Be wary. These creatures are not to be approached single-handedly. We will keep a keen eye for them. Fare you well in your hunt. Takže tady jsem našel nějakého člověka, který se jmenuje Temorn. Je to nějaký lovec těch trolů. A má tady další lovce, kteří jsou někde ztracení, nebo jsou tam myslím uvěznění, gobliny nebo čím. Takže když je zachráním, tak on se k nám přidá. Myslím, že ti vojáci. Takže to je určitě fajn udělat, taky vedlejší quest. Nemusíte to dělat. Samozřejmě zase na tom ztratíte nějaké vojáky, nějaké získáte, takže kdybyste to takový zahráli špatně a umřelo vám moc mužů, jak se vám to nevyplatí. Ale jednak jakoby z příběhového hlediska to chci udělat, protože je takové lidské pomoc nějakým těm dalším lidem nesnázích tady. Takže to sedí k příběhu k těm lidem a potom ti kopínci se nám budou určitě hodit, protože asi budou mít bonusy proti těm velkým monstrům, kterých tady bude asi dost v těch bažinách. No teď přesně to, o čem jsem mluvil, že ty ztráty možná převýší to, co já tady získám. Já si schválně takhle stahuju. Tohle už jsem nestihl stáhnout, protože třeba tam bude, kde se vyléčit. Takže by bylo zbytečné teď obětovat pro nic za nic. Jo, tady nějaká runa, to je možná léčící runa. Ta na rozdíl od toho červeného poušnu, co jsme našli na začátku, který vyléčí jednoho muže. Tak tohle vyléčí všechny v okolí, takže fajn se tam léčí poslat všechny vojáky k tomu blízko a pak to teprve spustit. Že bychom to asi Dunhelmem. Možná, že tomu, kdo to vezme, to vyléčí nejvíce a těm ostatním trošku méně, ale vyléčí to všechny. Tak. Ne úplně, ale možná to je něco jako velká runa života, nebo jak se to jmenovalo, a to vyléčí asi plný ten bar. Ale tohle vyléčí jenom trošku, ale tak určitě je to fajn. Aspoň něco. Zase jich poslal prvního Dunhelma. A další trolové. Jo, a tady jsou ti koupiníci, takže vidím, že ty koupiníci jsou jenom 4. Plus si kam ještě přidá ten šéf, tak jich bude 5. Our first order of business is to rejoin your kinsmen. Order, sir? Tak, tady jsem získal teď. My sword is ready. Což já už nevím, kolik jsem nahoře ztratil šermířů, asi 2.
Takže ve výsledku se to jakože početně vyplatilo, ale... Jo, oni jsou silnější, oni jsou určitě silnější než normální kopeníci, takže... Takže je to asi fajn. Ještě si se k nám přidá tenhle. Jo, ten se k nám přidal taky, takže fajn. Ten ještě hodně silnější. No, teď jsem zjistil, že tabulátorem můžete přepínat mezi podzemím a povrchem, což jsem ani nevěděl. Jo, ale ve výsledku? Bože, tady je cesta? Jo, tady je asi cesta. Protože jsem si myslel, že bychom se museli vrátit sem, jak říkal, že ta severní je nebezpečná. Takže by to trošku nedávalo smysl. A tady jsou vaši varangové. Můžu kopníkům asi zlepší útok, proč ne? Ať jsou něco efektivnější. Tady rychle umírají, ale... Where is evil hiding? Ask and it will be done. My sword knows no mercy. To battle. Where is evil hiding? To zraněného pošlu dozadu, aby neschytalo tolik poškození, než tak. I will find the way. Where is evil hiding? Už jsou nějaký silnější. A teď právě teď používám fokusování, kde se snažím docílat po jednom, aspoň lučišníky. Což je výhodnější samozřejmě. Když to uděláte s pěchotou, tak oni tam potom pobíhají ti vojáci. S pěchotou na blízko, tak tam pobíhají kolem těch nepřátel a pořádně nesekají. Takže já to takhle dělám většinou jenom s lučišníky. Tady nějaká runa, pět léčiva. Příjemné. Ještě něčím sebrat. Lučišníky pošlu pryč, protože ty mají dost života. Chci tam nechat jenom tyhle. A, oh, dobrý. No, kam teď to vede? Tudy? Nebo tudy? Tudy asi ne. Tudy asi taky ne, takže ve výsledku... Ve výsledku se stejně asi musí vrátit na tu severní cestu, o které mluvil, že je nebezpečná. Protože tady není kam pokračovat. Možná tudy? Ne. Takže asi ta severní cesta, no. Což jako, ano, získali jsme nějaké nové vojáky, ale... Očividně se ten elf zas tak nevyzná, když nám doporučí jižní cestu, která vůbec nikam nevede. Nebo tedy on říkal, že by nedoporučil severní, ne, že by doporučil jižní. Ale... Udělám trpaslíka. 600 života, 40 poškození, to je docela hodně. A nějaký další tank se bude hodit. Možná vypnu ty formace. Mě ty formace tady řadí ty vojáky moc do šířky, což se mi tady nehodí. No, tady je troll. Několik trollů, tady se mi... Určitě budou hodit ty kopiníci. Dobře, možná... Že tady nějací umřel. Ale jo, tady by určitě... Bylo to hodně špatné, kdybychom ty kopiníky neměli, protože bychom neměli bonus proti nim. By mě tady dobře podsuchali, takže bylo fajn jít nejdřív dolů a teď až zpátky sem. Akorát to vysvětlení, které je na tady podáno, jako je divné. Teď se dolů nahoru, zkusíme jít dolů. To asi nikam nevede. Bo... To je ostrov očividně nějaký. Asi tam někudy dál se z druhé strany. Tak půjdeme sem. Hydra. Vodní had. Otrav šermíře, to je útok jedem. Což znamená, že nějakou dobu potom ta jednotka klesí zeleně. A nějakou dobu potom, co jí ten nepřítel střelil, tak ona ještě dostává poškození pomalu. Tady je další léčivá runa. Což je určitě fajn. Tak. To je nějaké ruiny. Aha, tady to je neprůchozí, tak se musíme se vrátit. Takže jsem šli akorát pro tu runu. Yes. What is your charge?
Máme docela dost vojáků na blízko, chtěl by to vysvět střelců. Oh. To jsem úplně nečekal. Chtěl ty poušny, bohužel umřeme šermíř, ale dobře, neměl prostor na toho stahovat zpátky. Oni naštěstí tady ničím, ale jsou fakt špatný, jo. To je jedna z nejhorších jednotek ve hře. Což je tady moje jediné štěstí. Mi chybí jedna truhla na to, abych mohl vyrobit nějakého dalšího toho žoldáka. Takže se kouknu ještě, jestli tady někde něco není. Tady by něco mohlo být za nimi. Co bych tam čekal? Taskuje co? A, nějaká runa tu je. Léčivá, fajn. Tak vrátím se zpátky sem. Tady, myslím, že tudy, někde tady byla taková jedna cestička, to bych vám právě chtěl ukázat. Teda myslím, že to bylo tady, kterou se dá dostat takhle někam nahoru a tam je nějaká jedna truhla nebo něco. Tam si neviditelnost radši, kdyby tady byli nepřátelé. Jo, dvě dokonce truhly. Tak ještě se něco neprozkoumám, asi ne. Tak, to je taková schovaná, prostě člověk se to tady ani pořádně nevšimne. Akorát když tady půjdete dál někudy, někam sem, tak tady vidíte potom z nějaké pozice se vám rozsvítí ty truhly tady. Tak jsem říkal, tak kudy jsem se k ním měl dostat. A je tam právě takováhle schovaná cesta, no. Jo, takže tady si můžu naverbovat dalšího vojáka, naverbuji se z toho lučišníka dalšího. Já jsem tady říkal, že bych si vzal asi toho čaroděje, ale ono tady to píše i počet zabitých u každé jednotky, kolik zabila. To vím, že má 11. Tenhle ten. Dunhel má 20 tedy, no, což je samozřejmě víc, ale po Dunhelmově má výrazně nejvíce. A mě už tam teď mačká dost těch vojáků na blízko, takže fajn prostě mít nějaké na dálku. Teď to bude jako hodně nepříjemná část, kde potkáme šíleného čaroděje za chvíli. A vím, že ten je schopný vám zabít celou armádu prakticky. Já si úplně nepamatuju, jestli tam je lepší jít v málo mužích, v hodně mužích. Takže se aspoň uvidíte pravděpodobně, jak se to nemá dělat, protože určitě udělám, no půjdu tam všema, což asi je chyba. Tady je runa, už mi to nechce vzít na šermíř, jo, dobrý. No jako vidíte, že to udělali vývojáři přívětivé pro ty hráče, tady hromada těch různých leživých rún a truhel a takové věci, takže si dokážete poměrně jednoduše udržet ty vojáky. Teď nevím pořádně kudy. To bude. Dobře, já si myslím, že tohle je správná cesta a tohle vede k tomu čaroději. Takže se kouknu k tomu čaroději. Což tedy jako asi by dávalo možná smysl tam nechodit, ale já vám to chci ukázat. Já si rozmístím ty vojáky takhle, aby mi je netrefil něčím plošným. Tak, on si myslí, že jsme zloději. Jo, takže zakáz chtěl klasický dekret, plošní damage. Když máte všechno takhle najednou, ono vám to do toho hodí, jak vám to může popravit lučišníky. Ale tím, jak jsem tak nějak trošku čekal a rozestoupil jsem se. Myslel jsem, že za to získáme jako odměnu, proto jsem sem šel. Ale vůbec nic z toho není, tak jo, tady. Hůl blesků sesílá dekret, aha, takže jsme získali 3 dekrety. Tak to v tom případě to asi stálo. Nebo jako, zatím jsme bojovali víceméně s jednotlivci. A vlastně jak tam byly nějaký ty něčemové nebo ty goblini, tak tam by se nám to hodilo. Takže jestli tady ještě něco takového bude, tak to určitě se využije. A to, že jsem tady přišel o půl života na šermíři víceméně jenom, tak za to stojí.
Where's the fight? You can tell. Další varang. Oni ti prémioví lučišníci černí jsou lepší než ti normální. Takže si musí dávat pozor, aby vám neutíkali někam pryč před tou armádou a nenechali se zabít. To byl nějaký silnější. Where is evil hiding? What is your charge? Ask and it will be done. Hydra? What is your charge? Where shall I set my? Já už mám docela dost zraněné váky, když by se mi pomohlo hodil nějaký ten Katarina zase. Where's the fight? Where shall I set my pike? Tady další hydra, tam asi nepotřebuji chodit, tak tam chodit nebudu. Where shall I set my pike? Where's the fight? Where is evil hiding? Where shall I set my pike? Honor is on our side. Myslím, že výhoda těch lučišníků je, že oni, když máte třeba driády, to je pozdější jednotka, tak tu můžete taky zneviditelnit, ale ona, jakmile začne střílet, tak se zviditelní, ale ti lučišníci jsou neviditelní pořád, i když střílí, což je strašně silné. No, to je to očivě nikam nevede, tak tomu chodit nebudem. No, ale mohly by tam být zase nějaké truhly nebo runy nebo něco takového, ale my už jsme docela blízko u konce, si myslím. Takže stejně bychom asi už nenazbírali dost zlata a runa je tady, takže fajn. Tak. Jsem si to vyléčil. No, tohle už by mělo asi docela stačit na hladký průběh, když mám ty dekrety. Jo, tak tohle je hydra. Tam to byl nějaký ty vodní hadi, tohle velká hydra. To dává docela slušné, hodně slušné poškození. Tak ztratil jsem jednoho kopiníka bohužel, ale tak to není zase tak strašné. Tak tady nám kopiník říká ten Temorn, že se s námi musí rozloučit. Což asi dává smysl, oni tady žijí, tak proč by pokračovali s námi někam dál? A taky fajn, že nám pomohl. Jo, už je to konec, jsme asi na konci bažiny, no to vypadalo, že to ještě někam povede, ale... Master Gnome, well met. Well met indeed. You must be the knight from Margoth. Your journey through this troubled land has been spoken of far and wide. But with a war raging, what brings you to this dangerous realm? An evil warlord has taken a friend into these dark lands, and we have come to retrieve him. Who is this warlord who captured your friend, noble sir? Lord Vangarath. He has captured Ulrich Doray, High Lord of the Council of Mages. It is his keep we seek. Vangarath is no friend to the gnome tribes. He torments my people, driving us deeper into the moors where the goblins raid our communities. I will show you the way to his lair. Then let us conclude our business with Lord Vangarath. I think I have the means to expedite our journey. No better way to travel, noble lord. Tak, tady jste měli možnost poprvé vidět gnomské létající archy, kterými se budeme dále dopravovat, abychom se dostali blíže k Alrikovi a myslím si, že v příští úrovni už se budeme pokoušet přímo osvobodit. Tady výsledky zase, není moc na to se koukat. No, takže to bude pro dnešek asi všechno. Já se budu zase těšit na vás příště, budu moc rád, když mi tady zanecháte nějaké lajky nebo odběry a do příště, ahoj.